Nejatraktivnější finále je tady. Kdo dokáže puku udělit nejvyšší rychlost? Tabulce nejtvrdších střelců zatím královal s výkonem 169 km za hodinu Jaroslav Lach z Liberce. Ve hře už teď zbyli jen dva hráči. Obránce Mountfieldu Hradec Králové Filip Pavlík je král tvrdosti střelby posledních tří ročníků. Jeho soupeř z pardubického Dynama Jan Zdráhal zase vyhrál hned první ročník. Kdo urve vítězství v sezóně 2021-2022? V prvním pokusu se obhájce vítězství zastřeloval ranou 153 km za hodinu. Jan Zdráhal byl lepší, 165 km za hodinu. Druhou ranou už se Filip Pavlík dostal na vrchol, 171 km za hodinu. Jan Zdráhal si lehce pohoršil. Ve čtvrtém pokusu Filip Pavlík přidal ještě o kilometr za hodinu navíc, 172. Jan Zdráhal si nejlepší ránu schoval do posledního pokusu. Byla z toho dělovka 170 km za hodinu. Znamenalo to osobní rekord a druhé místo v soutěži. Na Filipa Pavlíka to nestačilo. Úplná spokojenost není, myslel jsem, že to bude trošku víc. Bohužel už nedošly pokusy a energie, takže asi tak no. Tak byl jsem trošku frustrovaný z toho, že prostě to tam nejde a nejde. No a je to o tom prostě trošku taky o štěstí, no. Tak jako když říkáš, že záleží na tom, jak se to trefí, kam to trefíš, tak jsem to asi udělal dobře a myslím, že to mohlo být ještě lepší, no. Ale tak třeba za rok. Filip Pavlík výhru korunoval ještě jednou ranou o rychlosti 172 km za hodinu. Jeho dominance pokračuje. Obránce Mountfieldu potvrdil pozici hráče s nejtvrdší ranou v Tipsport Extralize. Za svým absolutním rekordem ale zaostal o 9 km za hodinu. Jo, tak jako spokojený jsem, samozřejmě, když se mi to povedlo na 170, tak je to super. Nicméně zaostávám za svým rekordem, takže je to furt málo. Jako prvního jsem tě viděl tady, že jsi vlastně najížděl a těsně předtím jsi to vzal takovým obloukem a začal si přešlapovat. Jak tě to napadlo a pomohl jsi si tím? Asi jsem si tím pomohl, že nějak mi nevyšel úplně krok k tomu puku, takže jsem to nějak musel trošku nakombinovat, abych se k tomu nějak dojel normálně a trefil se, že když bych přestal jakoby jet, tak si myslím, že by to bylo menší. Filip Pavlík letos posílá tvrdé kotouče i do branky. Na svém kontě má už 8 gólů a jeho parádní golfák funguje i v zápasech Tipsport Extraligy. Prosava má napřeženou, ale bude pálit Pavlík! Oksanen ještě vrací na Pavlíka, který vyrovnává na 3-3. Filip Pavlík pevně sedí na královském trůnu této soutěže. Překoná ho někdo, je to výzva pro další střelce. Obránce Mountfieldu od nás dostane už čtvrtou trofej za vítězství. Předáme mu ji před domácím extraligovým zápasem. Příští týden vás čeká finále soutěže o nejšikovnějšího hráče. Na svůj druhý triumf této soutěže bude útočit Michal Bulíř. Proti sobě bude mít opět zástupce Mountfieldu Hradec Králové Kellyho Klímu. Povezeme trofej po druhé letos do Hradce Králové nebo do Plzně. Už za týden sledujte další finále na hokej.cz a hokejka.tv.cz.